Ahoj, děti, podíváme se na stranu 24, cvičení 1. Přečteme si zadání. Seřaďte hory podle výšky od nejvyšší po nejnižší. Co zde máme za hory? K2 8611 m, Sněžka 1603 m, Konkakva 6960 m, Mont Blanc 4810 m a Mont Iverist 8848. Tak, jak porovnávám čísla, která mají stejný počet, cifer, číslic, čili to jsou všechno čtyřciferná čísla, postupuji v porovnávání odleva, čili od řádu tisíců, takže tady vidím, že musím nejdříve porovnat ty 8 tisícové, 8 je nejvíc těch tisíc, no a když 8 tisíc nerozhodne, musím se dívat na stovky. Tak, tady je 8 stovek, takže Mont Everest nejvyšší hora K2. Nižší dál 6000 a Konkakva 4000, Mont Blanc, Sněžka 1000. Takže k porovnání mě stačilo porovnat tisíce, tady ještě se musel sáhnout po stovkách. Podívám se na řešení. Mám to správně seřazené a teď mě napadá, co kdybyste se podívali po svém okolí na mapy, na výšky hor nebo kopců, které leží ve vašem bydlišti a stejným způsobem je porovnali.